Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa. Je tady neděle a zase moje hotové obrázky za tento týden. V kytici jsem vzala kohinor vodovky a tenhle obrázek balady vodníka vybarvila jen tak narychlo. Takže kytice. Po dlouhý době jsem zase vytáhla pastelky od Bruinzílu Muzeum Rix a použila jsem ho tady na ten obrázek krbu úplně na pár detailů Unibolgelovka. Escape to Christmas Past. V Grimíkách jsem malovala pastelkama Polycolor od Kohinoru. Na rám obrazu jsem vytáhla třpitivý Fixy Dieko, nevím, jestli to bude vidět, jak se to trošku třpití, a samozřejmě zase Poska na detaily, takže Královna a bratři Grimové. Pastelky Guanghui jsem vytáhla tady na tu slečinku, co si vybírá oblečení, a moc jsem si obrázek užila. Omalovánka My Colorful Town. V Hidden Paradise jsem trošku experimentovala. Pozadí jsem dělala Faber-Castell Magnus a pak obrázek a i to pozadí jsem dolaďovala pastelkama Crayola. On tady ten papír je jakoby akvarelovej, řekla bych, takže se na něj hodí spíš tvrdší pastelky, takže se tady s nima pracovalo výborně. Bílou Posku jsem použila na kytičky a tady to zdobení jsem dělala tekutýma perlama, takže to má takový 3D efekt a opět mě obrázek moc bavil, takže takhle to dopadlo a Hidden Paradise. Ňaminky jsem vybarvovala pastelkama Prismacolor, takže dortíčky samý. Nedržela jsem se skutečnosti, negooglila jsem, co znamená třeba amandine nebo tak. Prostě jsem to vybarvila tak, jak by se mě daný dortíček líbil, a Romantic Country. A poslední obrázek tohoto týdne, hlavní roli pastelky Pablo, pozadí Colíro, je to nějaký odstín, takovej stříbrno, který se měňavkuje do modra, a samozřejmě nesměla chybět bílá Unibol gelovka na detaily, omalovánka Oslava života. Tak a dneska ještě, než se s váma rozloučím, tak Zuzka mě prosila, jestli bych mohla někdy ve videu ukázat Poska pastelky, tak jsou to tyhle, ty jsou úplně dokonalý. Mají balení, který mě hodně zaujalo. Takhle tady mají tři platíčka, je tam 36 odstínů, je to přepásaný gumou. A když se to stáhne, ta guma, tak máme vršek oddělávací a pak takhle tady jsou ty odstíny. Já jsem s těma pastelkama teda vybarvovala zatím jeden obrázek a přišly mě naprosto dokonalý. Jsou krásně pigmentovaný, hezky se mezi sebou prolínaly, úplně fakt jako pohoda jazz. Blbý je, že asi je to nějaká limitovaná edice, že zřejmě, jestli to tak bude, jak to mělo být, tak asi nebudou úplně trvalé v nabídce, ale to nechci kecat. Vidíte, že krásně se tady přes sebe takhle jdou vrstvit. Jsou takový spíš měkčí, ale abych to dopověděla, zřejmě nebudou trvalé v nabídce, takže pokud je někde uvidíte a budete po nich toužit, tak doporučuji sáhnout po nich. Jsou opravdu skvělí, patří rozhodně k takovej tej vyšší
sortě pastelek, opravdu se s nima dá kouzlit. Já jsem si tady na papíru zkoušela různý prolínání, vrstvení, úplně krásně v pohodě. Ale asi s nima budu malovat pomálu, protože znáte mě, jako já si je potřebuju šetřit, když je něco jako jo, echt úžasného. A obzvlášť, pokud se ty pastelky teda už nebudou dát sehnat nebo velmi obtížně. Jinak ještě Poska má olejový pastely, myslím, že olejový, vydala taky v podobném balení. Ty ještě na e-shopech vydám na Radosti pro maminku, určitě jsem je viděla, Krajina omalovánek, teď nevím, jak na tom je. A na Amazonu, když tak mrkněte sami, tam nemám přehled. Tak jo, já se s váma rozloučím, mějte se hezky, malujte a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj.